Holky, klid. Kláry, mluv taky, já se tam nebudu vybavovat. Na jakém hrajete serveru? Na takovým hezkým. Jak se jmenuje, holky? Holky, pošlete mi IP. Hopla. Fuj, voda. Amy nebo co. A prostě my jsme se prostě o tom vybavovali s učitelkou prostě o tom koncentrační tábor. Dobrý. Tak. A nevím, se prostě přihlásili. Tady Filpix z budoucnosti a musím se přiznat, Ty že jsem se vo, fakt hej. zasmál. To nikdo nikdy neudělal, to se první teda. Zapleskejte si, já vám nebudu pleskat. Nedávej už to stílko. Já už dávat dílko, já nebudu. Prosím vás, a kolik vám je? Mně je 22. Aha, Kolik je mě? Mě je 19, takže už můžu. 19, aha, já jsem tě tepovala tak na Ty Briana. Víš, na kolik jsem utřipoval já tebe? Na 3 roky. Víš proč? Briana. Já jsem do Crazy LM3. Kláry, myslím na sebe, že? Briana. Mně je 19, tak už můžu. Takový stěr. Holky, kolik vám je? Holky, kolik vám je? Ty vám, oni to líbili. Lol. Kláry? Ty určitě ty chceš tady být s nima o samotě, jo? Tak tohle bylo trošku... Já se s tím bojím bát. Tak to ne. Kláry, čau. Hele, Kláva, zabiju Klávu. Zabiju Klávu. Čím se tlaví? To prostě co se zase šípal. Všechno, ale hlavně ne tebe. Prosím tě. Holky, kolik vám je? Kolik je tobě dcerazy LLN? Budu to spelovat anglicky, jo? A, B, C, D, E, F, G, H. Tak to jo. Holky. Kdože co hrabe? Na to hrabeš. Holky, kolik vám je? A mě je 22, takže fuj! A vy jste fuj! Počkej, jedem slyšet klávesnice, máš na ono mikrofon, takže fuj! Já proč do ní klučů, že jsem dala rozdělení. Jo, no, kámo, u tebe je to takhle. Kdo to přidal? U vás to je takhle. Takže fuj! Bude hrát. Jste úplně fuj! Se na to máš sperle. Aha, první nubák to odpojil. Ty piču. Klára, kde se to? Počkej. Nechci zase, kam si zase zdrhla, bože. Hele, našla si tady jeskyni. A tady zase posvícená Klára, ty už nech. Tak počkej. Tak to je pěkně fuj.
Hell.